Hola, já jsem Tak a dneska tady máme velice speciální video, protože dneska jsem já, Freddy, a tady se mnou Foxy Icon. Ahoj. Dneska budeme stavět strašidelný a rozbitý dům z Five Nights at Freddy's a budeme se snažit v něm přežít proti zlé tsunami, proti YouTube tsunami, že jo, pane Ikone? No to uvidíme, jak bude silná ta tsunami. Bude velice silná, protože YouTube, to je hodně velký, že jo, Ikone? Přesně tak, to je největší, jedna z největších firm tady takhle. Přesně tak. Já vím, že moc rádi sledujete YouTube, takže určitě dejte like pro YouTube a napište do komentářů určitě miluji YouTube nebo prostě něco takového. Mám rád YouTube, miluji YouTube, prostě úplně všechno, dobře? Něco s YouTubem prostě. A pořádný lajky tady dejte, až tady máme hodně lajků, že jo, Ikone? My se vyžíváme v lajkách, že jo? Přesně tak, my v tom prostě plavem, vždycky večer si napustíme ty lajky do té vany prostě a plavem v nich. Tak dobře, já si myslím, že můžeme začít, Ikone, jdeme na to? Jdeme na to, protože tsunami jdeme, už jede, že jo? Už jede vlastně, jdeme! Jo. Jdeme stavit, Ikone! Tak jo, máme tady v Českách teda věci na stavění toho strašidelného a rozbitého domu z Five Nights at Freddy's, takže si je musíme vzít, Ikone, že jo? Takže já si vezmu třeba dvakrát ty dveře. Taky. Nějaký ty iron bars, že jo, bars, nebo jak se tomu říká. Aha, hodně dřeva hlavně, já si vezmu hodně dřeva, protože to budeme potřebovat, že jo, já si vezmu takhle třeba. To by mělo stačit, bar tohodle, tak. A ještě něco z téhle čestky, aby to vypadalo děsivě, že jo. Takhle, nějaký ty iron bloky, že jo, tak hodně, jo. Hodně těch kovevů. Tak dobrý. Jo, ale musíme spěchat, Ikone, protože ta tsunami, ta YouTube tsunami za chvilku už tu tady bude, takže musíme jako spěchat. Okay, okay. Tak jo, takže jak si začneme? Zvolíme, kde bude nějak předek, kde že jo? Vchod, asi? Kde bude vchod, přesně tak. Do té restaurace nebo do toho strašidelného domu, že jo. Takže já bych udělal takový normální vchod třeba odsaď, nechceš? Tak jo, ze spruce dřeva, okej? Okay? Takhle dívej, dáme jakoby dveře a jdeme takhle hezky stavět to dřevo. No hezky, bude to takový jakoby ohýznej barák, ale uvidíme. Ano, přesně tak, tady dáme třeba, nebo dáme to trošku dál, nebo tady dáme, počkej. No, dáme klidně dej takhle. Ne, necháme to takhle, dobře? Okej, okay, klidně dej takto, dívej, tak. Tak jo, to vypadá s tím zajímavě, takže musíme to nějak fakt klidně, ať je to nepravidelný, že jo, přesně, ať je to nepravidelný, prostě takový starý, dobře. Zničený. Přesně tak, chápeš, přesně tak. Musím říct, a tak dneska je tvůj šťastný den, vyhráli jsme jackpot. Ty krásno, no super, tak jo, a mám i dokonce jídlo. Tak super. To se bude hodit, protože pak bychom to neměli jak ničit, že jo, rukama. Protože ještě musíme tak, survival, no. Aby jsme dokázali přežít, aby jsme ukázali, jak dokážeme přežít, že jo, pane Ikone? Přesně, tu tsunami prostě my to zvládneme, hele, takhle ti to tak řeknu. Jo, tak, já to tu nějak tím rozbitým blokem fajnově, tak. Takhle nějak to udělám. Myslím, že to vypadá zatím zajímavě a hodně krásně. No, krásně, no, jak se to vezme, velice teda. Jak se to vezme, přesně tak, jako. Tady to udělám třeba takhle, easy. Mm-hmm. Tak. Tak jo, doufám, že ta tsunami přijde jako docela později, protože nevím, jestli to stihne dostavit, že jo? No právě, no, já tady dělám něco podobného jak ty, samozřejmě dělám to trošku jinak, aby to byl nějak jako takový prostě nepravidelný, jako hnusnější. Tady dělám nějaký popadaný dřevo třeba, víš, a takhle. Aha, každopádně, děláme nějak podlahu, ne? To bychom asi měli. Děláme z nějakého materiálu. Jo, třeba já udělat podlahu, podpěry, ale takhle. Nesmí být nikde, nesmí být prostě nikde to. Nějaká děura nebo tak, jako i když to je zničený, tak nesmí tam mít děura, musíme jí zacpat vždycky, ok? No, tak možná se nám tam nějaká objeví, když to stavíme takhle nepravidelně, tak uvidíme. Tak jo, no doufám, že tam fakt nebude ta díra, protože to by bylo hard a ta YouTube cena by nás dostala, že jo? No právě, to by nebylo no. Dobrý, to by nebylo tak vážně dobrý, jako. Tak já to tady takhle hodím. Pík, tak. Bude to vypadat jako pravá Five Nights at Freddy's prostě restaurace, ale trošku ještě více zničená, že jo, Ikone? No, hodně zničená, musím říct. Ale tady už bychom to nějak mohli ukončovat, ty zdi. Uděláme tam i nějaký místnosti, ne? Nějaký postele. Jo, rozhodně, a třeba jo. Tady tu místnost takovou tu, jak je ve Five Nights at Freddy's a ta. Jo, přesně ta, tak, jak tam to, ty kamery a tak, přesně ano, tak, ano, jak přesně. Tam hlídá ten hlídač, jo, aby neutekli. Jo. A tak, že jo, ti Freddy a my vlastně, Foxy a Freddy, že jo. A tím neutečem. Musím se tyhle skiny, protože to tak jako vypadá pěkně, když i stavíme náš, jakoby, tu naši restauraci. Takže přesně. Tak, jo. Tak, já tady dám zase nějaký takový, jakoby, podpěry, tady takový tak, hezky. Vypadá to fakt jako pěkně zatím, hele. Jako pěkně, svým způsobem. Svým způsobem, přesně tak. Tak, jak to má vypadat, tak to zatím vypadá, si myslím. Tak jo, přesně tak. Tak jo, a už začala škola, že jo? Tak jak ses měl ve škole první den, Ikone?
No tak jelikož jsem šel první den na střední, tak bylo to trošku zajímavé, že jo, noví lidi a tak, ale v celku mám z toho dobrý pocit, ale mám fakt šíleně moc hodin, takže snad budu všechno stíhat. No ale teď musíme stíhat tu tsunami. Přesně takže... tak, jako my tady mluvíme o škole, ale přitom musíme stínout tu tsunami, že jo? No. No a já to mám taky ve škole celkem v pohodě, jako zatím to začalo v pohodě, chápeš, první den se neučíš, druhý taky nemoc a třetí možná už někdo, jo? A jak to máte ve škole vy třeba? Jak jste tam rádi, jste na střední, jste ve vyšším ročníku na základce nebo tak? Co, jaké máte, už máte nějaké známky třeba? Ptám se vás, napište do komentářů, napište, můžete taky, že jo? Jste rádi přečteme, že tak. Přesně tak, napište určitě, jak se vám daří ve škole, jak vás to baví a tak. Ano, přesně tak, tak to, bude to skvělý, že jo? Tak jo, super, tak myslím, že to můžeme tam udělat tu, že jo, tu jo, místnost přesně, s těma kamerama, přesně že tak, jo? Přesně tak. Tam, to bude z Ironu, že jo, a budou tam ty kamery nějak, zrobíme z ničeho třeba, co tu najdeme v kreativu. Takže dáme nějaký Ironový dveře, nějak jakoby dám na ty kraje, jo, ano, takhle. Jakože tady jsou ty místnosti, chápeš? Dobře, tak jo, takhle to může být, ne, že to může být trošku hlína a trošku to. Jo, určitě. Tak tady bych to takhle ukončil, tu místnost. Tak jo, a já udělám nějakou střechu třeba. Už jo. Aha, okej. Protože jako už stavíme docela dlouho, takže bychom měli už začít, sakra. Jo, hlavně tu střechu, přesně tak, jak říkáš. No, až neprotečem. No, přesně, hej. Jo. Tak jo, máme tu nějaké ty, počkej, jo, to z toho tohle udělám, že to bude pěkný, tak. Jo, a potom tu dáme ještě ty, teda, pavučiny a tak, aby to bylo fakt pěkně, jakože v pravej Five Nights at Freddy's, že jo? Tu tsunami trošku nějak odradili, aby tady přesně zrovna... Tak. To bude tak odporný, tak hnusný, že jo? Že prostě on si bude říkat, ježiš, to je starý dům, to projdu, že jo? Takže tak. No, přesně. Na to se vykašlu radši. Přesně tak, prostě, mně se to nelíbí tenhle dům, takže to už je zničený, to ani nemusím ničit. Ale my s tom budeme se snažit přežít, že jo, prostě Five Nights at Freddy's, že jo. Oni dokážou všechno, musím říct, ježi, já jsem spadl trošku. Tak já se tady takhle prokupnu zpátky. Zatím jsem tam nechal, ať tam je světlo, tak snad to nezapomenu to zadělat. Jo, nesmíš zapomenout. Tak to když tak pak to. Jo, ty takhle přes to hodíš střechu, tak dobrý. Jo, tak to je v pohodě. Tak. Jo, já jsem si nevzal tady ty půlbloky, hele, tak já to tady nějak zatím udělám takhle, jo? Tak jo, můžeš, tak můžeš to dát po bocích, nebo tak. Dáme takhle třeba dvě vrstvy ty střechy, ať máme nějak lepší trošku tutu. Tu obranu, až to neprotejká, že jo? Tady YouTube, protože YouTube se dostane všude. Všude se prostě dostane YouTube. I když ho nechcete, tak všude ho máte, jako. Přesně tak, v televizi všude, že jo? Řekněte, jako prostě koukáte třeba, že v hodině na ten YouTube, když vás ta škola nebaví, že jo? To byste samozřejmě neměli, my vás k tomu. Ano, přesně kamera, tak, jako, to... ale jako na moje videjka určitě. A jinak, no jo, ikonovi tady. Určitě. Ne, samozřejmě ne, nemůžete, musíte se učit, mučit, všechno. Ne, já nebudu jak učitelka, prostě musíte si udělat někdy čilec, ne? Někdy takové to leháro. Přesně. Tak jo, ale já se, pospěš si už, hej. Tu střechu nějak doděláme, že jo, tak. Jasně, no. Já tam, když tak dám ještě nějaký krafťák, nebo tak. Pravděpodobně, chápeš? Ještě jsou, jo, jestli vezmu ty lejvy, mám doby. Tak, já tady dodělám takhle tu. Jo, tak, počkej, já dám pro nějaký ten jako krafťák. Hrůzo strašně strašidelný, že jo, ikone? Jo, já tady dám nějaký krafťáky a ty kobweby a tyhle věci, jo? Dobře. Tak jo, jak to tu má zatím, jak to tady vypadá? Já se kouknu zvenku, že jo, jak to tam vypadá? Ještě si musím trošičku najíst. Jo, tak to vypadá jako Five Nights at Freddy's House, pořádnej, že jo? Takže jo, tak. Já tady ještě dám nějaký krafťáky, že jo? A dej tam samozřejmě tu pavučinu dovnitř. Až jo, se mám, nás bojí a tak. Máš a pořádně mám. Pavučiny? Tak jasný, všude jsou pavučiny, úplně fujky. Já jsem si nějaké jídlo, že jo? Tak jo. Jo, tady. Když tak já tady takhle udělám díru jakoby mezi těma dveřma, ať se tady můžeme nějak normálně dostat do té místnosti, že jo? Tak jo, já jsem tu dal všude ty lejvy, jako ty takové ty, víš co, takové ten zarostlý dům, až to tam je pořádně, až to je pořádně hnusný. Aha, taky jdu ještě. A dáme si tu ještě pár oken někde třeba? Jo, máme vlastně ty glass, takže můžeme pozorovat aspoň tu tsunami hezky. Tak. Ikone, YouTube vlna! To si dělá srandu! Kámo, už se mě to načítá, hej, to hrozně čupte, koukejte na to, to je YouTube vlna normálně. Ty brjo, hej, jak je úplně červená, si dělá srandu, YouTube na nás posílá už vlnu, pojď ještě trošku dostavět. Hele, máme tu ještě trošku dír nahoře.
No, snad, snad ne, aspoň, ale jako, protože je červená, že jo? Nebo někam tam, že jo? No, třeba ty krásu, to YouTube vlna normálně tady je. Koukej, tak to vypadá, už jde na nás, sakra. Už jde na nás. Dobrý ti okna, aspoň pár oken, že jo? No, to bude blbý, že jo? Nějakou postel, dáme si třeba takhle sem, že jo, dovnitř. Dali tu postýlku pořádně. Hele, doufám, že to nás FNAF, strašidelná restaurace, nebo strašidelný news vydrží, jako. Počkej, za chvilku mě to sejme, ne? Tak už mě to zabije. Co? Co pak? Kámo, tady je takhle trošku díra, jako. Počkej, já to musím nějak zadělat, tady. Tak, dobře. Dobrý, tak to zadělej. Tak jo. Počkej, už je to tady, o, koukej, to už tady, to už tady teče, koukej, jak to je blízko, sakra. Aha, ty krásu, to je ale obří vlna, to je fakt obří YouTube vlna. Tam je ta, počkej, ale nezadělávej mi, já si tu zůstal. Ne, Iko, ne, ty jsi zlej. Pojď se. Ne, ty jako, dobrý. Ty krásu, ta vlna, koukej, už to je tady za dveřmi normálně, koukej se, Iko, ne. Já myslím, že se nám to povedlo, úplně takový hnusný barák. Kámo, no jo, koukej na to, ale to je super, koukej, už to je tady. Hej, už je to, už to je tady. Bacha, oh shit. Iko, co na to říkáš na tohle vnu? Vypadá krásně tady. Hej, tak pojď se schovat tady dovnitř, tady to bude. Dobře, schovám se tady. Dobře, tady je díra, ne? Počkej, kámo, trošku nedošlo, počkej, ne, tímhle to asi nezaděláme. Toto tam dáš, dobrý, tak jo. Jo, dobrý. Tak jo, kde je ta vlna už, tak, už je tady. Jo, sakra, jo, to nám nepoteklo normálně tohle a tady přijde taková malka díra. Třeba dolů, hej, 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 koukej, tady je tu vlna. Ne, co? Ne, co na to proteklo, to proteklo. Ty jsi nedodělal střechu. To jsi dělal, ne, ale dodělal, tam ne, byla kamo, díra. Kamo, sakra, pojď sem, ikona. To byla divná, to byla divná. Dobrý, tady jsme asi v cajku, možná. Ne, ona už tady se vyřpí, ty kráso. Ty kráso, doufám, že tady přežijem. Snad to ty počkej, dveře neprorve, to jo, dobrý. To stane, počkej, já koukám přes tyhle. Dobrý, a teď kouknu na ty druhé. Oh, tady to je otevřený, ježíš. Ježíš, to pálí. Máš postel, když tak? Máš postel, když tak? Jo, jo, mám jednu postel, že to můžeme tady. Tady můžeme žít, že jo? Jo. Tak jo, můžeme se tu potom, že jo, vyspat, ta vlna je tady za dveří normálně. Já si ji můžu normálně dotknout, ta YouTube vlny. Co? Počkej, co? Já to tady... Tady to teče, ikona! Tady to teče, ne? Co? My budeme v loji. Zadělat. My prohrajem. Já to musím. Ne. Cože? To nebo je takže? Cože? Dělej za mnou. Pojď na postel. To rozbil postel. Ne, okay. Sakra, ne, to si dělá stradu. My to nepřežijem, tuhle YouTube vlnu. Tahle YouTube vlna na tenhle FNAF měla. My jsme to postavili blbě, my jsme tam dali díry, no bohužel. Ne. Freddy a Foxy zemřou, ne! Já se topím už. Ne! Hej, ikone, já už se topím. Ikone, zadělávej to, on je pořádně, no já bych mám malá HP. To bude týc dál, to je tsunami, to není jenom nějaká. Co? Ta YouTube tsunami, ne. Atakuj, já už se to zabili mě YouTube, normálně mě zabila YouTube tsunami, sakra. No tyjo, tak to žádný trendy nebudou, no, kámo. Tak to je super, ty krás, tak jsme prohráli nakonec, ikone. To nějaký nový práva nebo něco, kámo, ne, já se topím taky, ach jo, já jsem prostě umřel. Tak koukej, jak to vypadá, ikone, tak si myslím, že jsme neměli ani šanci to přežít v takovém škaredem a rozbitém domu, že jo, ikone? No to prostě, teda to jsme neměli rozhodně šanci prostě. Ty koukej na to prostě, tady ty YouTube batny tady prostě plavou, že jo, YouTube tsunami, furt to teče ještě, ty krása je obří, že ta tsunami, no. Sakra. Hej, ale jako, vysoká, fakt a hrozně rychlá. Ty krásu, tak nakonec jsme to nedali, no, ikone, bohužel, no, jsme to prohráli. Ne, prostě jsme nestihli, jako je to tvoje chyba, tu střechu, prostě se. Jo, já se omlouvám, no, já jsem to nedal, dal si tam díru, ale potom protekl i normálně i tvoje vina, protože ten, no, ta vím, kamerová no. Místnost taky protekla, no jo, tak aha, jo. Bohužel. Tak jo, a to bylo pro dnešek všechno, bohužel to dopadlo dost špatně, že jo, ikone, náš FNAF barák, naše FNAF restaurace, bohužel, špatně dopadla, že jo. Tak jo, ale nezapomeňte dát like, popřejmě odebírejte, anebo sdílejte, já se těším u dalšího videa, nebo u čeho se dělám, a účet, prosím. Tak jo, a nás to teče normálně, zase ta vlna, zase nás sejme ta vlna normálně, koukej na to, jak ne, už nad náma, na, na sakra. Já už se topím tady, dívej, Ikon, co už topím normálně, sakra. No jo.